Nazdar, kovboji, určitě se mnou budeš souhlasit, když řeknu, že už to fakt chtělo video z Brawl Stars z mýho hlavního účtu. Už je to totiž nějaký ten pátek, co vyšlo poslední video z hlavního účtu. Mně to chybilo, vám to chybilo. A tak jsem tady. Ještě než se na to ale, dámy a pánové, vrhneme, tyhle ty úžasné kousky jsou zase skladem. Takže se určitě běžte pojďme do prvního odkazu do popisku, anebo sem nahoru na kartu. Já vám moc krát děkuju za pozornost a pojďme se vrhnout na dnešní velice skvělý video. Jak jsem vám totiž slíbil naposledy, dneska se budeme snažit o nejnovější brawlerku kolit. Ještě stále ji totiž nemám ve svý sbírce a ještě stále na mě ve hře čeká spousta čestek, které čekají na otevření. Mám velice pozitivní myšlení, věřím si úplně maximálně a pojďme si otevřít jen z těch 25 big boxů schválně, jestli nám tam padne. Protože pokud ne, prostě padne, kámo, padne. Máme tady první box 162 coinů, 233 coinů. 107 coinů, 144, 137, 162, 108, 114, 151 a 200 token doublerů, 265, 90, 160, 104, dámy a pánové, 91 coinů a jedno svítící tlačítko. Za to svítící jedničkou se buď může skrývat nějaký nový gadget, a nebo se tam taky může skrývat kolet. Schválně teď hned běžte do dokumentů a tipněte si, jestli to je nová brawlerka, a nebo nový gadget. Já mám šílenou schýzu, ale hrozně moc si přeju, aby to byla ta nová brawlerka, protože by mi to ušetřilo hrozně moc trápení. Dámy a pánové, víte co? Vy to uvidíte jako první. Já to sice uslyším, ale vy to uvidíte jako první. Já se nekoukám. Ne! Není to nová brawlerka, je to nový gadget na Shelly, který jsme vám pocit už i probírali v předchozím videu, takže o něm samozřejmě vím. To mě nepotěšilo. Ani trošičku mě to nepotěšilo. Pokračujeme dál. Ještě zbývá 11 big boxů, to je pořád ještě dost velká šance, že se tam bude kolec skrývat. 227 coinů, 136 coinů, 186, 138, 248, 184, 130 coinů a 200 token doublerů, 146 coinů, začíná mít schýzu, tohle jsou poslední tři boxy, dámy a pánové, 131 coinů, 161 coinů a máme tady úplně poslední box a já už teďka začínám mít velice zkažený večer, fakt že jo. Poslední big box, v něm se nachází 228 coinů. Těchto 25 boxů jsem si šetřil hrozně moc dlouho. Za těmahle 25 čestkama bylo hrozně moc hodin hraní a hrozně moc hodin plnění questů. Wow. Ještě tady, dámy a pánové, máme spodní řadu a vlastně hodně, já bych si, dámy a pánové, mohl vlastně koupit Brawl Pass. Já jsem na to úplně zapomněl. Takže rovnou, dámy a pánové, dneska koupíme pochopitelně Brawl Pass 8 týrama navíc, což stojí 249 gemů. Já poprosím nějakou velice fajnou hudbu. 3, 2, 1. Teď. OK, tam je ještě potvrzení. 3, 2, 1. Teď, dámy a pánové, Brawl Pass jsem unlocknul, dostanu 8 týrů navíc a máme tady spoustu dalších čestek, ze kterých by kolit mohla padnout. Tak snad tomu tak bude. Jako první věci sebereme nový skin na Poka. Poco Star. V klasickém boxu se taky nic nenacházelo. Seberu si 10 gemů a teďka Megabox, který vypadá velice honosně, ale bohužel jenom vypadá, kolik se v něm neskrývala. 400 coinů je mech. Otvíráme další big box. Coiny, Brawl Box, další big box, další big box, další coiny, big box, coiny. Začíná přituhovat, dámy a pánové, už zase big box. 168 coinů a máme tady poslední dvě čestky. Já jsem fakt hodně naštvaný. Fakt hodně. Pinpack, který, jak jistě víte, samozřejmě, jo, netřeba komentovat. Megabox. Tak pojď. Pojď, brácho. 508 coinů a máme tady poslední big box, ve kterém se kolit nenachází. OK, je čas na záložní plán. Žádný záložní plán nemáme. Ne? Kurva. I symbolicky koupíme tadyhle ten jeden týr navíc. Otevřu si tadyhle ten malinký boxík, tam se kolik nenachází, ale třeba by se mohla nacházet v tomhle tom Brawl Boxu dole. Yes! Yes, dámy a pánové, symbolicky jsem to koupil, protože už jsem byl fakt zoufalý. Měl jsem v plánu jít teďka do shopu, skupovat megaboxy nebo bigboxy, utratit prostě nehoráznou sumu gemů za tuhle tu brawlerku. A já se přece jenom trápit nebudu, dámy a pánové, přece jenom ne. Hezky screenshot. Kolet máme, dámy a pánové, ve sbírce. V shopu se momentálně nachází special offerka obsahující 330 powerpointů v hodnotě 59 gemů, což samozřejmě teď hned koupím. Rovnou jsem to mrsknul na tu kolet, ať to taky stojí za to ten gameplay dneska. A jdeme si tu čičinu, dámy a pánové, upgradenout. Máme tady power 2, power 3, 4, 5 a 6. Jen takhle lusknutím prostu dostat kolet z poweru 1 na power 6 si myslím, že je velice v pohodě. Já jsem s tím celkem spokojený, selektnul jsem si kolet.
jdeme do solo showdownu a jdeme si tuhle tu brawlerku vyzkoušet, protože mě nejvíc na světě zajímá. Tak jo, máme tady showdown. Tohle to mi připomíná jednu ze starších map, ale nejsem si tím úplně jistý. Kolit ubírá jedním výstřelem 1250 HP, což znamená, že do ní musíte střelit pětkrát ze začátku na Powerou 6, což je relativně hodně. Tomuhle Brokovi ale samozřejmě bude ubírat procentuální damage. Měla by, OK. Karl se nám tady schovává, ten taky dostal pěknou ťavku, procentuální, pochopitelně. Já už si vůbec jo, její superabilitka je vlastně to, jak někam jde a pak se vrátí zpátky. Já jsem reálně projel všema těma raketama. Úplně jsem to schytal. To nebylo nutný, to fakt nebylo nutný, hele, ale já dostávám hrozně na zadek. To počítání těch útoků, dámy a pánové, já vám nevím, je to takový strašně nevyspětelný. Vy prostě víte, že ubíráte jistou procentuální damage, ale stejně si nikdy nejste schopný jen tak z fleku vypočítat, kolik to bude. Zatímco když vezmete jakýhokoliv jiného brawlera, tak prostě víte, že vystřelíte a na tolika a tolika powercubech uberete tolik a tolik HP. Tam se prostě nebojíte, ale tady jste prostě non-stop ve schíze. Na druhou stranu je pravda, že teď proti mě vystartovala Rosa, která má 14 powercubů a jej ubírám reálně po 2000 HPčkách. Teďka už zase po 700. Použiju superabilitku jsem ji zničil, odstřelil jsem se, vrátil jsem se, sebral jsem powercuby, který po ní zůstaly, teďka zabiju tohle z toho Broka, alespoň se o to pokusím. Povedlo se a já jsem vlastně zapomněl, my dámy a pánové hrajeme na nízkém ranku. Máme tady krásnou novou animaci prvního místa. A vybojovat si v téhle hře první místo skutečně nebylo těžký. Pojďme se vrhnout do hry druhý. Máme krásnou spawn lokaci, 3 čestky krásně u sebe, tak jdem rovnou zničit, pokud mi to tady ta Ems nebude kazit, o což se ona samozřejmě snaží. Vystartujeme asi po tomhle s tom Karlovi, kterýho bych teďka rád zabil, ale bohužel na to bude potřeba ještě jeden výstřel, který se mi nepovedlo učinit. Je to fakt zrádný, protože nemáte ten odhad. To tam mega dobře zalovila. Fakt nemáte absolutně žádný odhad a to je jedna z věcí, co bych kolit vytknul. Protože prostě není to takový to, že se sbíráte powercuby a jdete všechny totálně zničit. Já se strašně těším, až si vyzkouším nějakou star powerku a gadget, protože tuhle z tu chvíli jako je to docela zoufalý s ní. Opravdu je. M jsem ťafnul. Ťafnu ji možná i po druhý, jasně. Po třetí? Ne, po třetí neťafnu. Po čtvrtý, hele, ale jí hrozně dlouho trvalo aktivovat tu superabilitku, ale fakt hrozně dlouho. Hele, vystřelím se, joj, já jí tímhle způsobem dal vlastně dvojitou damage. Vy když to fakt jako dobře vychytáte, tak jste schopný vašemu enevákovi ubrat damage při cestě tam, i při cestě zpátky a následně, když on je úplně zmatený, neví kde jste, do něj ještě můžete vystřelit. Co se stalo přesně teďka tady, a to mi přijde velice hustý. Je tady Poco, který o mě v tuhle chvíli neví. A já čornu ten gem, vystřelím do něj a asi to bude, dámy a pánové, k ničemu, hele, vrátím se zpátky rychle. Ono to k něčemu fakt bylo. Ten týpek měl načtenou superabilitku, ale nestihl ji použít, protože prostě nečekal nebo neuvědomil si, neznal kolik. A nedošlo mu, že se prostě hned vrátím zpátky. On si prostě řekl, jo, ten je ve stormu, ten se tam chcípne a já. Busa. Joj, ale tenhle bull to tady vyžírá hrozně. Ty seš nenažraná svině, hnusná. Joj, takhle ty. Hele, je to showdown. A já mu jedním hitem ubírám 3000 HP, což je jako je neskutečný, jo, pochopitelně. Ale já si ho nesmím k sobě pustit takhle. Já si ho k sobě nesmím tak moc pustit. Jeden útok, druhý útok. Ono to fakt funguje, dámy a pánové. To je neskutečný. Nehledě na to, jak dobře skončila tahle hra i jak dobrý kill jsem v téhle hře zandal, stejně mi ta brawlerka fakt štve. Každopádně, s výsledkem jsem samozřejmě spokojený. Pojďme si dát ještě jednu hru. Co ona má vlastně kolik připomínat? Co to je za stvůru? Připomíná vám to něco? Já když ji vidím v téhle hře, tak si pod tím představím vítězství automaticky, jo. Já po něm fakt jdu. Ty vole, ono to fakt přesně vyšlo na tu maximální vzdálenost, takže jsem ho hitnul i při cestě tam, i při cestě zpátky. A teď jsem se dostal do neskutečného sendviče, který ho velice lituju. Ale no tak, chci ještě jednu výherní krásnou hru. Jedna ťavka, druhá ťavka, třetí ťavka, čtvrtá ťavka, pátá ťavka, šestá ťavka, tak ty seš mrtvá ale. Sedmá, osmá. Já jsem do ní musel vystřelit 8krát, abych jí složil, chápete to? 8krát, to je prostě hrozně moc, to je hrozný extrém. Co? Kam jsem se to tady dostal? Takových lidí teďka tady bylo, hele. Oni jsou úplně zmatený všichni. Oni vůbec neví jak reagovat. Každopádně to, co se tady teďka sehrálo, to bylo fakt neskutečný. Neber mi to oka... Zmizni od toho. Táhni. Hele. Jedna cesta, druhá cesta. Dostala po 2000 dvakrát, což jsem instantně ubral 4000. Teďkon bych si ještě fakt chtěl sundat tyhle ty čestky. Takže seberu aspoň tuhle tu jednu. Tu druhou mi nejspíš vyžere tadyhle mistr, že jo. 4,5 jedním hitem. Tak to je extrém. 10. powercube je můj, dámy a pánové, klidně ho necháme se vyhýlovat. Teďka dostane takový bomby. Hele, cesta tam, cesta zpátky. Ani nemusela být. Týpek cípnul. Schválně mi napište, co si okolit myslíte vy. Tohle je totiž dnešní videa všechno, abych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali. Doufám, že vás bavilo. Pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat. Šlehněte mi tam like, přihlašte mi odběr. Podívejte se na můj merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku nebo tadyhle nahoře na kartě. Ode mě to všechno. Já vám hrozně moc děkuji za vaši pozornost. Mějte se krásně. Ahoj.